Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, no prostě fanoušky světa čar a kouzel. Dnes vás vítám u, řekl bych, takového ask videa, respektive videa, kterému tady říkáme okouzlující otázky. Jsou to dotazy, které jste pokládali na komunitní stránce už zhruba před měsícem, nebo jak je to dlouho. Já jsem si, jak se dívám, výstřižky těch otázek udělal už také dávno, ale prostě jsem na ně zapomněl odpovědět, nebo jsem se k tomu prostě jednoduše nějakým způsobem nedostal. Ale to samozřejmě díky tomu, že tenhle kanál vlastně řeší tématiku Harryho Pottera, nemá vliv na tu trvanlivost těch otázek, protože tady se vlastně neřeší nic moc nějak aktuálního, takže vůbec nevadí, že to řešíme až s takovýmto odstupem. Obecně se tam objevilo spousta zajímavých dotazů, vybral jsem jich ale jen několik a na ty se teď společně podíváme. Vysvětlila někde Rowlingová, proč kouzelníci nedokáží opravit zrak, nebo alespoň udělat nějaké kouzelné brýle, kdyby byl obraz od do oka opravován kouzly místo fyzických brýlí? To je velmi zajímavý dotaz od Horácia. Pane Křiklane, opravdu nevím. Myslím si, že nic takového vysvětlené není, ale tady bych se odkázal na vlastně Gampův zákon elementárního přeměňování, který s tímhle sice úplně přesně nesouvisí, ale z něj vlastně vychází, že ne všechno je prostě kouzly možné. Jak jistě víme, nedá se prostě vyčarovat jídlo z ničeho. Musíte mít nějaké jeho minimální množství, nebo vědět, kde je, abyste ho mohli přivolat. A je dost možné, že některé věci prostě fyzicky opravit nejdou. Naopak ale zase třeba víme, že zuby si jsou schopní kouzelníci řešit sami. Když Hermioně vyrostly díky kletbě od Malfoje ve čtvrtém díle, nechala si je upravit Madame Pomfreyovou, a to takovým způsobem, že je měla poté menší, aby neměla předkus a nemusela nosit rovnátka, které jí nutili rodiče. Takže předpokládal bych, že prostě není možné tady tohleto opravit žádným kouzlem, protože ne každá věc jde kouzly zachránit, stejně jako nejde oživit člověka, tak dost možná nejde třeba všechno zachránit kouzly, a to ať se týká lidského zdraví ve spoustě ohledů. Víme, že i některá vlastně kouzelnická zranění nejdou léčit. Mě by zajímalo, co by si vzal za 5 věcí do temného lesa. U sebe máš hůlku a nemůžeš si vzít relikvie smrti. Jinak máš povoleno vše, a jak dlouho by si podle tebe s těmahle věcma v temném lese přežil? Tohle je velmi zajímavý dotaz a je to taková bojovka, jako když vemte si jen pár předmětů na pustý ostrov. Já bych si určitě vzal nějaký pořádný stan, který samozřejmě kouzly zvětšený bude tak trošičku nahrazovat nějaký dům, to máme jednu věc. Rozhodně bych si vzal nějakou zásobu jídla, pokud to bereme jako jednu věc. Pokud tady tyto věci nepočítáme, já bych si vzal určitě kotlík na nějaké přípravy lektvarů, případně se v něm dá i vařit, takže to by byla druhá věc. To jídlo asi brát nebudeme, budu brát fakt jako předměty. Myslím si, že v tomto místě by byl docela užitečný i nějaký lotroskop či jiný předmět, který vás je schopný varovat před nějakým nebezpečím v okolí, to by bylo určitě skvělé, takže něco takového. Nejsem si úplně jistý, jak lotroskop by na tohleto fungoval, takže dejme tomu. Vzal bych si jistě i koště, protože z lesa se dá určitě vyletět mezi stromy a i vlastně, pokud budete dávat pozor, tak možná i v něm se dá létat, ale možná by to bylo nejvhodnější na nějaký případný útěk. A posledním předmětem by byla nějaká zajímavá učebnice či kniha, kterou bych si mohl číst, abych se tak úplně nenudil v tom zapovězeném lese. Otázkou, jak dlouho bych tam vydržel, zodpovědět asi úplně nedokážu, protože vůbec nevím, jak jednoduché či složité je schánět v tomto místě jídlo a jak často a dlouho budete vystaveni nějakému nebezpečí vůči nějakým tvorům, kteří vás můžou potkat. Takže odhadovat to asi nedokážu. Kdybys byl profesorem v Bradavicích, tak jakým stylem by probíhala tvá výuka a co bys vlastně přednášel? Nad tímhle jsem se nikdy nezamýšlel a popravdě vážně nevím, jakým bych byl učitelem. Já myslím, že asi bych možná byl nejlépe schopný přednášet paradoxně tu nejméně kouzelnou věc, a to dějiny čar a kouzel. Myslím si, že vyprávět umím celkem dobře a zrovna vyprávět příběhy, které se staly před x tisíci nebo stovkami let, bude určitě zajímavé. Otázkou je, jestli by to studenty bavilo, jestli můj přednes je až tak zajímavý, ale jinak nevím, kdyby to mělo být vážně nějaké z těch kouzelních odvětví, ne přímo ta historie. A rozhodně bych se snažil ty studenty nějakým způsobem zapojovat, protože sám vím, jak otravné je, když váš profesor nebo učitel prostě jen mluví a nic zajímavého vás v té hodině ani nečeká. Někdy vám to samozřejmě vyhovuje, že radši si to odsedíte, ale když je to prostě něco, co máte rádi a víte, že nemůžete využít svůj potenciál nebo něco takového, tak je to strašně otravné. Ahoj, zaprvé ti musím říct, že jsi super youtuber a že tvá videa jsou super. Taky moc děkuju. Chtěla jsem se zeptat, co tě na světě čar a kouzel nejvíce fascinuje. Asi prostě to, že si ho můžeme sami
jakoby představovat a doufat, že třeba v nějakém paralelním vesmíru existuje. Pro mě je prostě nejlepší nad tím vším prostě přemýšlet tak nějak po svém, představovat si, jak ten svět vlastně funguje, protože ta kniha vám sice dává nějakou ucelenou představu, jak by to zhruba mělo být, ale už i tady v tom ásku vidíte, že ne všechno je jasné a můžeme nad tím spekulovat a vlastně to ani není důležité, jak to je a každý na to může mít úplně jiný názor a to je na tom úplně to nejvíc fascinující, jak hluboké debaty se dají vést nad něčím, co vlastně vůbec neexistuje a přitom to pro mě má obrovský význam a dokáže mě někdy vytočit, když si někdo myslí nějaký úplný nesmysl a řeší se nějaké teorie, které prostě vůbec nedávají smysl. Jo, tohle všechno mě na tom strašně baví a fascinuje. Je něco, co se ti vyloženě nelíbí na českém překladu? Já si myslím, že určitě v průběhu čtení jsem narazil na nějaký překlad, který mi vůbec neseděl, ale teď přímo z hlavy si nějaký vybavit, to asi ne. Dlouhou dobu jsem třeba nechápal vůbec název krucánky a kaňoury a pak mi až došlo, že to odkazuje na písmo a kaňky a takové věci. Ale to jsou spíš takové nepochopení, které prostě delší dobu někdy míváte, i když je to třeba úplně jasné, jak je něco myšlené. Ale že bych si vybavil nějaký fakt špatný překlad do češtiny, něco, co by mi fakt zásadně vadilo, asi nemám. Chápu, že třeba pro slovenské čitatele a slovenské posluchače tohoto videa je to prostě problematické si to představit, že jim to určitě z velké části nesedí a nelíbí se jim to a dost to chápu. Dokonce jsem o tom tady točil video, kde jsem se snažil vysvětlit, proč nám Čechům se ten náš překlad tak moc líbí ve většině případů. Většina lidí ho prostě zbožňuje a já mezi ty lidi patřím. A vážně si teď nevybavu něco, co by mi jako reálně přišlo jako fakt špatný překlad. Jestli máte něco vy, co vám přijde jako opravdu špatný překlad, tak mi to napište dolů do komentáře. Jaký ročník hodnotíš jako nejlepší, co se týče zážitků, kouzel a všeho, co se během roku naučili a podobně? Tohle je zase strašně těžké, protože ne každá kniha tak úplně vyváženě komentuje tu školu jako takovou. Myslím si, že třeba ve třetím ročníku je toho uvedeného o těch jako hodinách asi možná dohromady nejvíc svým způsobem, nebo je toho tam hodně prostě a proto mi přišel jako zajímavý, protože tam máme hodněkrát řečeno, co vlastně přesně ti studenti v těch hodinách dělali. Měli jsme tam popsané hodiny o kouzelné tvory, jasnovidectví a tak dále, což v těch dalších knihách, jak se víc rozrůstá ten příběh, tak je třeba jenom popsané jako co dělali, ale ne třeba jak to dělali. Ve třetím ročníku tam byl popsaný vlastně ten Lupinův test, jakým způsobem on na konci prověřoval znalosti a schopnosti svých studentů, což mi přišlo jako strašně zajímavé, že to bylo vlastně poprvé, kdy nám nějakým způsobem konkrétně popsali nějakou zkoušku úplně do hloubky. Sice v jedničce to bylo řečeno nějakým způsobem, co měli za úkol v závěrečné zkoušce, ale tady to bylo jako nejkonkrétnější. Co by ministr Kouzel popletal v době jeho ministrování, viděl v tom kouzelném zrcadle z prvního dílu? Tak tohle je skvělá otázka a už delší dobu přemýšlím i nad videem, že bych udělal takovou jakoby teorii, nebo respektive se pokusil zpracovat, co by která postava podle mě viděla v zrcadle ze Resetu, protože tohle nějakým způsobem popsané konkrétně u většiny postav nemáme. Nicméně Popletal byl podle mě kouzelník, který ve své funkci nebyl vůbec jistý svými schopnostmi a svou jakoby svým postavením, svými vědomostmi a tak dále, že byl strašně nejistý. Takže já si myslím, že by viděl sám sebe v té době jako opravdu hrdinu své doby. Že by viděl sám sebe nějakým způsobem vyobrazeného, kde on bude tím hlavním. Že on sice byl ministr kouzel, ale spousta lidí v tu dobu, kdy nastoupil nebo byl prostě ministrem, to brala tak, že sice je ministrem kouzel, ale pořád nejmocnějším a nejdůležitějším člověkem je Albus Brumbál. Kterou vlastnost Lorda Voldemorta by si si vybral? Myslím si, že ovládal nitro zpět tak dokonale, že málo kdo na světě to byl schopný udělat. Myslím, že tam třeba Severus Snape byl schopný odvrátit tady tuto jeho schopnost. Ale jinak to bylo tak malé procento lidí, že si myslím, že bych si vybral jeho schopnosti nitrospitu, protože v tom byl Voldemort naprosto skvělý, poznal téměř na 100%, že mu někdo lže a to bych chtěl umět určitě. To je jedna z mála opravdu pozitivních schopností, protože tohle i hodnému člověku by samozřejmě velmi pomáhalo. Kdyby si mohl na příčné ulici koupit jen jednu věc, jaká by to byla? Pokud to bereme tak, že bych byl školák, co tam přišel poprvé a měl peníze jen na jednu věc, tak by to byla jistě hůlka. Nicméně, kdyby to mělo být něco, že už jsem jako školák třeba v pátém ročníku a dostal jsem peníze a vyber si jednu věc na příčné ulici, tak by to dost možná byl nějaký domácí mazlíček, kdybych žádného neměl.
Taky se ti ztratil v poště dopis do Bradavic? Já už na něj čekám 5 let a furt nic. No jo no, já už čekám 14. Kdyby si byl jedním z profesorů v prvním dílu, jaké úskalí by si připravil ke střežení kamene mudrců? Velmi zajímavý dotaz, ten se mi líbil. A upřímně, co ještě takového vymyslet? Vlastně ono tam bylo svým způsobem všechno. Logika, nějaká jakoby hádanka, šachy taky logická věc, ale zase musíte předvést i své schopnosti létání. Je ale pravda, že tam vyloženě nebylo něco, kde byste museli nějak extrémně kouzlit, když nebudeme brát trola. Takže by možná bylo dobré tam dát překážku, které byste museli předvést nějaké opravdu relativně složité kouzlo. A myslím si, že dost možná by na této cestě fungoval buď mozkomor, ale možná i obyčejný bubák, protože v ten moment, kdy procházíte takovýma chodbama, tak by vás bubák byl schopný jako hodně zaskočit. Nicméně mozkomor by byl asi jednou z největších pastí, protože málo který kouzelník je schopný vyčarovat patrona, nebo opravdu jich není většina, který zvládají tady tohle kouzlo dobře. Takže myslím si, že mozkomor by byl naprosto skvělou pastí. Nicméně zase na druhou stranu je to jako opravdu nebezpečný tvor, se kterým není radno si zahrávat a paktovat se. Takže z tohoto hlediska je to napováženou. Ale přijde mi, že prostě cokoliv, kde byste museli předvést nějaké kouzlo a pokud by se vám nepovedlo, tak by to znamenal de facto váš konec, tak by se tam ještě hodilo, protože sice tam byly třeba ďáblovo osidlo, ale zase nebylo to nic až tak složitého, stačí vám na to vlastně kouzlo Lumos, nemají rádi světlo nebo nějaký oheň vyčarovaný, takže z tohoto hlediska bych vybral něco, kde potřebujete reálně opravdu těžké, složité a velice náročné kouzlo. Nedávno si točil video o bajkách Barda Beedleyho, proto mě zajímá, jaká je tvá oblíbená a proč. Za mě je to Fontána příznivé sudby, protože je to taková jakoby nejvíc pohádka, bych řekl, z toho všeho. Má to takový, řekl bych za mě, největší nějaký jako smysl a takový příběh v pozadí, který mi přijde prostě nejzajímavější z těch bajek a vlastně to končí tím, že vlastně ta fontána není nějakým způsobem kouzelná, že jde o tu cestu a to si myslím, že prostě z těch všech bajek má asi jako nejhezčí tu příběhovou část, bych řekl. Kdyby byly NKU formou našich maturit, tedy dvě státní, čeština, angličtina, matika a dvě školské předměty, které by sis vybral? Popřípadě jaké dvě státní předměty by podle tebe byly povinné pro všechny? Zkusím ty povinné. Myslím si, že povinnými by byly kouzelné formule, protože to mi přijde jako úplně nejzákladnější a nejužitečnější předmět vůbec. A druhý základní předmět by podle mě bylo že by to možná bylo takhle na výběr, přeměňování nebo obrana proti černé magii. Jedno z toho. A pak si vybrat ty dva další, no. Já bych možná i šel do dějin čar a kouzel, protože ty mi přišly vždycky jako zajímavé a strašně moc bych se o nich chtěl dozvědět. Otázka je, jestli by mě to reálně v té škole bavilo. Sám jsem maturoval z dějepisu, takže asi jo. A jakou další? Upřímně nevím. Asi bych si vybral jednu z tu dvojice obrana proti černé magii nebo přeměňování podle toho, které by byly v té státní, bych si vzal to druhé. Kdo je podle tebe nejvíce podceňovaná postava? Za mě je to určitě Ron Weasley. Myslím si, že častokrát je braný hlavně díky filmovému zpracování jako taková nedůležitá součást té trojice, která de facto nic moc nevykoná. I u Harryho se to občas řeší, že vlastně sám toho vykonal velmi málo v tom příběhu, což ale z hlediska knížky není taky tak úplně pravda, spíš ve filmech to působí, že na většinu věcí vůbec jako neměl moc vliv, nebo že na málo co přišel sám a přitom je spousta věcí, které mu třeba samotnému došly, nebo je vymyslel sám, naplánoval, udělal. Ale myslím si, že to se týká i Rona, který prostě ve spoustě věcí působí jako takový otloukánek, jako páté kolo uvozu a tak dále, takže jo, to za mě je tohle hodně podceňovaná postava z hlediska důležitosti toho příběhu, že se bere prostě jako takový jako nedůležitý člen té trojice hodněkrát. Mám z toho takový pocit. Jaké jsou tvoje nejoblíbenější a zároveň nejméně oblíbené bradavické předměty? Jak jsem už říkal, mě přišly vždycky strašně zajímavé a úplně nejdůležitější formule, které prostě vám dávají takový ten základ do života, prostě který můžete nejlíp využít. A nejméně oblíbené bradavické předměty, no. Myslím, že by mě taky nebavilo jasnovidectví, kdyby zpracoval na ministerstvu kouzel. V jakém oddělení by to bylo? Tak tohle je taky velice zajímavá a těžká otázka na závěr. Těch oddělení je tam opravdu hodně. Já jsem líný, takže možná bych se dal přeložit ke kentaurům, kam žádní kentauři nechodí. Ale tak to je spíš na ministerstvu takový slangový výraz. Pro vyhazovat to bych asi nechtěl. Nicméně určitě by bylo zajímavé se starat třeba o kouzelnou přepravu, takže řešit letaxovou síť a další věci, přenášedla a tak dále, to si myslím, že by bylo opravdu zajímavé.
a nebo na odděleních kouzelných her a sportu, protože já celkově sport mám rád, jistě to víte i díky mému druhému kanálu, kde se zabývám fotbalem, takže asi by to bylo jedno z těchto dvou oddělení. Tohle byly dotazy, které jsem navýbíral ze všech, které jste napsali na komunitní stránku a děkuji všem, co napsali otázku, přestože se v tomhle videu neobjevila. Mohlo to být z několika důvodů, buď mi nepřišla dostatečně zajímavá, nebo prostě jsem na ní třeba odpovídat nechtěl, protože mi přišla třeba osobní, nebo nějakým způsobem prostě nevhodná do videa, a nebo jsem třeba na ní odpovídal už v minulosti, takže pokud se chcete podívat na minulé díly okouzlujících otázek, tak to určitě udělejte, abyste případně nečekali na to, že váš dotaz bude někdy v budoucnu odpovězena, ono už k tomu tak jednou bylo. Samozřejmě se mi určitě stalo za tu dobu, že jsem třeba odpovídal na něco hodně podobného dvakrát a možná jsem mi odpověděl jinak. Čas prostě spoustu věcí mění, člověk mění názory, je to normální a myslím si, že i pohled na Harryho Pottera prostě po 3 letech tvorby videí z tohoto světa se u mě změnil, takže nemyslím tím nějak zásadně negativně nebo pozitivně, jako myslím si, že pořád ho mám stejně rád, ale spoustu věcí třeba beru jinak, protože už přeci jenom jsem si toho daleko víc a víckrát pročetl o Harrym Potterovi a celkově o tomto světě, takže prostě mrkněte na starší díly, pokud přemýšlíte, jestli nějaká vaše otázka už nemohla být někdy zodpovězena. Já vám moc děkuju, že jste se dívali na tento díl a budu velmi rád, když se společně uvidíme společně u nějakého dalšího dílu okouzlujících otázek anebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.